Tak podotýkám, že 22. března je neděla. To proto, protože v této chvíli platí to, co budu říkat. Zjišťoval jsem a kladl jsem si otázku, tak jak velká většina asi z vás, jestli můžeme ke včelám v nouzovém stavu a v omezeném vycházení. Protože všichni včelaři víme, že ke včelám na jaře budeme muset. Prostě musíme. Musíme rozšířit. Někdo nemá ani prohlídky, tak je musí prohlídnout. Trošku pomohla příroda, protože se tenhle týden opravdu ochladilo a to nikdo z nás do včel nepůjde, nebude rozdělávat a nebude ani rozšiřovat. Takže to trošku je oddáleno, to trápení nás. Každopádně jsem zjišťoval a zjistil jsem, že jako včelaři ke včelám můžeme. Máme to umožněno. Je to hospodářské zvíře, někdo se o něj postarat musí, čili ke včelám opravdu můžeme. Taky jsem podle sebe zjistil, že my včelaři roušky aspoň z poloviny máme, i když nejsou k sehnání, protože jsme si je kupovali, když jsme fumigovali. Já osobně jsem si takhle koupil krabičku na každé stanoviště, takže jsem ji z toho stanoviště odebral a dal jsem to rodině. Samozřejmě, já si myslím, že takhle to má polovina včelařů, protože při té fumigaci je to chemie, tak je dobré být chráněn a takhle jsem uvažoval od začátku včelaření. Proto ty roušky mám, jinak bych je neměl. Je to taková náhoda, ale je teď hodící se. Co se týká toho stavu, co bude, tak já nevím, ale v této chvíli opravdu ke včelám včelařit může. Neměl by se ale s nikým potkávat. Takže když jdete ke včelám, doporučuji vám, vemte si něco na pusu a na nos, chovejme se tak, ohleduplně vůči okolí. Přece jenom ty včely míváme bokem jinde, než žijeme. Nechoďte nikdy s nikým jiným, než se svou rodinou. A na tom nose a na těch ústách to mějte, já to mám taky. Teďka chvíli vydržme, protože teďka nepotřebujeme, jak říkám, stejně je zima, stejně do nich nikdo nejde. A potom, pokud se něco nezmění, vládní vyhlášce, tak k ním můžeme. Takhle se pohybuju a vypadám já. Nosím to opravdu kdykoliv jdu mimo domov, tak to na sobě mám. Takhle jsem to schytal, protože jsem myslel, že ve 3 stupních včely tolik nelítají a zametal jsem před nima. No, lítaj, jedna vylítla a šla mě říct ahoj. Přeju moc hodně zdraví všem. Ať se nám nikomu nic nestane, ať tady to období zdárně všichni přežijeme, ať to má opravdu jenom lehký průběh, i když už to chytneme, ať to nikomu neublíží, ať si s tím poradíme, ať prostě se s tím, ať už je to za náma.